Uherskobrodská knihovna Františka Kožíka se stala útočištěm loutek, a to od princezny až po čerta i s miniaturními kulisami. Jedná se o loutky a rekvizity z Domu kultury, které si zahrály v mnoha představeních. Celý ten panský dům je věnovaný pohádkám, tak nás napadlo trošku doplnit takový bombónek, takže jsme uspořádali dvě výstavy, právě od dneška, od 16. ledna, je to výstava loutek a potom překrásná výstava obrazů paní Michaely Vildové. K vidění tu jsou zejména krajinky zachycené v našem regionu, a to od Drslavic přes Veletiny až po Havřice. Pozorný divák zde může zkusit najít své oblíbené kopce z okolí. Aktuální výstava ve foaje knihovny však není jedinou akcí, kterou můžete navštívit. 10. února máme besedu s panem Vejmolou, který tuk-tukem přejel z Asie až na Moravu. V únoru nebude chybět ani recitační soutěž základních škol a víceletých gymnázií. Březen zase bude patřit výstavě historických fotografií z Uherského Brodu.